Aha, já jsem Maki a vítám dneska se další Robloxu s Vendou. Čus! Teda momentálně s holkou Vendou. Dobrý den. Čekala jsem, že bude mluvit jako holčičím. Ano. Hlasem, jo, krása, to budeš takhle mluvit se... Škoda. Škoda. Jinak máme tady růžový tajpun, takže si můžete představit, že to je asi holčičí tajpun. Ne. Přímo se to jmenuje holčičí tajpun, takže je to holčičí tajpun. Holčičí tajpun. A když jsme se vlastně připojili, tak jsem si... Přišla další holka. Dobře, Vikilendu, ty vlasy k tobě vůbec nesedí, ale v pohodě. Vikilenda. Jo, dobře. Jinak, hned jsem si řekla, proč vlastně pro holky je růžová barva. Jakože, proč zrovna růžová je k holkám, jinak? Výjimečně, dneska nemám brejle, takže úplný hovno vidím. Ne, vtip, jako vidím, jo, ale je to takový víc všechno rozostřené. Hlavně si vem tady u mě dropper, jo? Jo, už tam běžím, jinak máme... A je za mý, všude sama růžová a droppery je modrý. Jo, to je taky zajímavý. No, oni to podle mě chtěli udělat jenom... Jo, to je podle týmu, hele, to je podle týmu, že my máme modrý tým, tak... Jo, tak aspoň nemáme přerůžováno. Protože tamhle napravo od nás je růžový. Jsou červený, růžový a fialový. Černý. Tak to je černá? To je právě fialová. Vepředu fialová, ale má drobný černý. Jo, okej. Jinak, chodím si pro prachy sem, dobře, škoda, že tady ještě není takhle to klikání, že by mi to jako mohlo jezdit rychlejš. Takže bych to mohla ještě spawnovat sama za sebem. Jinak je docela vtipný, koukej na ten outfit. To je jako, no zajímavý outfit. To je jenom triko, víš to? No já vím. Okej. Je, a teď asi někdo další. My, kteří nemáme, my dívky, který nemají rádi, když jim táhne na ledviny a na pupík, tak se jim to asi jako líbit nebude. Proto většinou prostě tohle nenosíme. Ale my tady zvyklem tebečko běháme. Jdu si zaběhat, aspoň něco zubnatem. Jsi blbá? No co? Jinak já už mám dva, jo, okay, ty taky, dobře. Teda co mě trošku mrzí, že tady není, hned jsem si řekla, Medo, není tady hudba nějaká, protože včera mi nešel moc z hry do sluchátek hudba, tak ona tam fakt ta hudba není, takže je to strašně takový, jak to říct, suchý, chápeme se jako metaforicky, ale no prostě je to fakt divný. Jinak, za 5 kilo tady je něco za 150 a já mám 370. Jo, taky jsi to koupila. Já koupila. Jinak teďka už si teda naštřím na to pěti kilo na tohle. Na další dropper. Jinak je tady jasný hodně jako věcí, řekla bych za Robuxy. Hele, Maki, já roztahuji nohy. Cože máš? Roztažený nohy? No, já roztahuji nohy. No... Ale dělej si, co chceš. Nic mu zakázat nemůžeme, takže si dělá, co chce. Já mám už konečně 5 kilo, takže to jdu hezky využít. Jinak další drop pro mě stojí 750. Jinak, co mě velice zajímá, jako vždy, co mě vždycky zajímá u tajkunů, jestli tady budou jenom tyhle ty dropry a tyhle ty kostky, co vytvářejí, anebo jestli tady bude i něco vlastně jiného. Jako, že by to mělo trošku větší smysl ten tvaj... Tvajkun jsem chtěla říct, smysl ten tajkun, že to je jako holčičí, takže uvidíme, asi až budeme možná dál, ale myslím si, že asi spíš ne. Taky si myslím, že spíš ne. Jak Maki, my tady teďko jedeme, věš, nechceš se k nám přidat? Maki, pojď. Na Vendu, no, pojď, skákej. Počkej. No. Jo, máme takovou šikmou pyramidu, bych řekla. Jo. Šikmou pyramidu. Velmi zajímavé. Doufám, že si to užíváte. Okej, tohle bych radši bejt vám a tak nikdy neskouším, jo. Nedopadá to dobře, bych řekla. Jakože nevypadá to dobře? Nedopadá to dobře. Jo, nevypadá, ale nedopadá. Jinak já koukám, že tady dokonce jsou nějaký bedínky, všimla si z toho. Ale nevím, jestli se... Aha, to je za Robuxy, no tak to nic. Jo, myslíš venku a teďka sakra, kde seš, jaký bedínky. Vypadá to, že tyhle ty bedínky. Ten tajkun je jako spíš takový to jako... Když něco chceš, musíš mít Robuxy. Ano. Což tak... víte sami, já to nemám ráda. Vždycky, když si to musím porušit, tak to je vždycky trhání mých vlasů. Jo, je to pravda. Takže tak, jinak, jo, Robuxy, jasný. Jo, 1000, to už jsme tak drahý. Jo. Tím pádem můžu koupit tohle.
Taky jsem koupil. A modrý kostky, který trošku vypadají, kdyby byly modrý chlupatý kostky, což asi nejsou, ale bylo by to hezký. Chlupatý kostky. Takový ty ňuňací. Jo, vím, co myslíš. Tak asi ne, no. Něco podobného, co já mám v obýváku, takovou tu deku hezkou chlupatou, hodně často v ní spím. Dobře. No co? Je teplá, jinak mám tisícovku, takže jdu koupit další dropper za to sebrala? Tisícovku. A nevím. Bere se mi. Špatný. Jinak tady taky už za tisícovku, to je takový jako už drahý, bych řekla. Teda jo, vydělává to hodně dobře, ale málo. Málo, přesně tak. Málo. Když tak můžeš koupit ty zdi, ty jsou celkem jednoduchý, levný. Jo, tyjo, tady už mají i třetí patro. Třetí dobře. Patro, dobře, a jdu teda pro tohle, jdu sem, 200 pare, a tohle je, 300 pare to nemám. To budeš mít během velký, to už je, hele, tady mi jedna kostka vypadla, jak jako, se mi nezapočítala do prachu. Vždycky, když jsi tam fakt šouchla. Ne, když jsem jí přešla, tak už tam nebyla. Já jí tam furt vidím. Tak já. Tak to je možná další. Já už jí tam nevidím, takže už mi to je jedno, když jí nevidím, už se o to nezajímám. Dobře. Jinak, tady tohle mi stojí 2,2,5, ok, na to mám. Teda 1,2,5, takhle. Aha. Takže už mám poslední dropper, takže teďka už mi chybí jenom teda ty stěny a gear tady nějaký. Za 300 pare, to si pamatuju, to ten, si výjimečně pamatuju. Ten gear ani možná kupovat nemusíš, to mi přijde taky k ničemu. Ok. To jsou takový ty blbosti jenom jako jenom na zabavení, mi přijde. Dobrý, když dám jinak, to, oh, hele, můžu ti kupovat věci, že máme vlastně oba dva červení. Hele, nevím, možná spíš si myslím, že ne. Hej, jdu to zkusit. Pojď. Sakra. Pokus to byl dobrý, ale bohužel ne. Bohužel ne, už je tady trošku štve ta bofina. Mě vždycky strašně ta bofina vadí, chápeme se, když je venku. Holčičí problémy. Holčičí problémy. Tohle já neznám. Dlouhý vlasy. Dlouhý vlasy. Myslím si, že většina z nás to moc dobře znám. Jo, jinak tady za 5 kilo. To by mě zajímalo, kdo to... Je to v polovině, takže to kupuješ ty nebo já? Co? To uprostřed vzadu. To vůbec nevím, musíš se kouknout, třeba já? Nebo ne, ne, já nevím. Těžko říct. Jo, to já taky nevím. Jinak já už na to mám, takže to jdu zkusit. Dobře, já jdu nejdřív kupovat ještě dropper tady jeden, poslední. Ano, ne, jo, tak to bylo moje. Jo, tak to by každej. Se tam teďka ukázalo. 2000 se zbláznili, ne? Ježiši. Kradu? Asi jo. Ne. Tak škoda, ale. Lidi, mám korunu. A znamená to, že mám nejvíc prachu na serveru. Teda nemám jich tolik, jo, skoro 5 kilo. Jsi jich zmetek. Teda 5000, jako chápeme se. Ale jdu to utratit a teda ta koruna moc za mnou nechodí, jo, všem jste se. Trošku, dobře. Jako trošku mě nestíhá. Ale jdu koupit tohle a jdu si rovnou koupit a prosím, že na tom 2000 mám na to. Ty makino, kde ty prachy bereš? Další stojí 2,5, to už stojí víc. No, to už nemám. Kde je vůbec bereš? Ale nevím. Prostě já mám jako 3000 se jenom. U mě objevili prostě puf a máši. Ne, dobře, tak ne. Já jako mám fakt jenom, když mám 1700, jo, jako já nevím, kde ty peníze jako bereš? Nevím a přitom jsem to koupila už víc než ty, zajímavý, co? Já právě jako nevím, já jsem to od začátku měl víc. Měl jsi to dřív, to je pravda. A pak najednou, ne. No, nevím, taky neřeknu. Co pak? Já si sedla. Ta týpka udělala něco s tím kladivem a já si sedla. A chce mě zabít. Dobře. Měli bychom si možná koupit ty lasery. No to bychom měli za 2000, no. Už tam jsou. Já nemám ale tolik peněz. Já nemám ani nic jako, že bych jí mohla zabít, jo. Ty jsi si jaký sedl. Ale můžeš si stoupnout. Skoč. Nemyslím si. Tak jo, ten nestihl to už tě zabila. Ne, oni jsou tady dvě. Sakra. Dobře, dal jsem laser. Rozletěla se mi hlava. Dal jsem laser. Dobrý. A ta holka se už rozpadla. To je dobře. Je, oni se teďka rozpadnou, ale i ty ostatní. To je ryb. Velmi dobře, já se jdu koupit taky ten dropper už. Jo, já už taky jdu pro ten druhej. Oni se sem vážně můžou dostat pomocí rohu? Cože? Jak jako pomocí rohu? No, tady jenom vylezl jsem. Jak jako, že jsem vylez? Oni si vždycky najdou cestu.
Za 1500 vol si teďka nahoře. Nemám peníze. Já taky ne, ale musíme našetřit, aby jsme to zase mohli, aby se tam nedostali hlavně přes ten roh. Jak se tam dostala sakra přes ten roh? Já nevím. Hele, holka skáče. Čau. Jo, takový to obez... Já to skákat neumím, jo, takže... Takže asi jako nic ukazovat nebudu, protože bych se ještě více strapnila, takže jdu si koupit vosy nahoře a hold tycoon, nebo takhle dropper si další nekoupím, protože na něj nemám. Já ho koupil teď. Když to je teprve druhej. No teď jo. No. Aspoň nějaký. Já jsem myslela už třetím. Vidíš, jak se sem dostal Golon? No. U mě se už nedostanou. Už jsi problematický jenom ty. Já nemám peníze. Já ale... taky ne, já taky ne, takže budeme chvilku opět šetřit. Tak jo, Maki, udělal jsem ti radost a koupil jsem to tam vepředu. Krása. Ale stejně si myslím, že potřebujeme to mít do kolečka, protože oni ty můžou třeba vyskákat jako z místa. Jo, asi jo, jinak až teďka jsem si uvědomila, že tam nějaká hudba je nebo nějaký zvuky a já jsem měla úplně na minimum sluchátka. A vůbec to nevadí. Takže jsem to neslyšela, což jako mě to vůbec nevadí, že vyhovovalo mi to celkem, teďka už je to takové otravné, takže opět si to za chvíli asi zase stlumím. Tyjo, Moky, já nevím proč, a teď najednou zničením mám jako docela dost peněz. Jo. Jo. Já teda moc ne. Já pár teď zase najednou, jo? A můžeme má koupit už ten upgrader. Co? No? Počkej, ty už máš jako i... Ano. Kolik stojí ten upgrader? 3200 asi. Jak to, že máš víc? Já nevím. Jak to? Dejme to samý jako předtím tady s tebou. To že... je nefér. A co je na tom nefér? No celou dobu mám víc prachu já a najednou mám víc. Já nevím, ale no. Jaký zvláštní jako tohleto, ten tycoon jako. Kde zatím jsem nepochopila to, proč máš jakože... víc. Já nevím, ale... Ok, já už to mám teda taky. Nejseš náhodou ráda? Ne. Proč ne? Ne, nejsem. Jinak, asi bych to viděla, ale všiml si, že my jsme modrý a ne do druhá stěna je oranžová, nebo jí mám oranžovou jenom já? Očkej, oranžová se jdu pojat ven, no, tato, jo, je to hodný. Oranžový. Dobrý, už jsem myslela, že jsem barvoslepa, nebo že mám nějaký bug. A ne? Myslím si, že bychom mohli dodělat tuhle tu lajničku, tyhle těch našich hezkých droprů. Ne, já jsem koupil podělanou stěnu. Musí to být tady na tom rohu. Jo. Ale to tam předtím nebylo. Já jsem si chtěl koupit dropper, víš? Tak si ho už nekoupíš. Tím pádem budu asi šetřit, řekla bych, že tři a půl. Tři a půl. Tři a půl a půjdu si koupit teda ten dropper taky. Teda myslím, že to je tři a půl. Hlavně nestopnou na ty volsy. No. To by bylo dost nebezpečné, takže jdu radši vendovejma schodama. Ty jsi zmetek, jak teda žebříkem, využívá. Takhle, žebříkem. Ha, mám krásný dropper. Takže, jak to, že ty máš ten dropper? Je, no, já měl dva peníze. Mám korunku, veď. Hele. Jakože... Ne, já se nebudu rozčilovat. Počkej, já potřebuji 4000, tak to nemám, no. Jak, no, trošku nechápu. Nechápu na to, že jakože už Václav má zase víc než já, že? A furt mám korunu, to mě baví. Můžu si udělat potom fotku s korunkou. Pojď si udělat hned, nebo se naštvu. Jo, počkej, já tady nebudu mít peníze potom. Kde seš? No, tady, dole. Pojď ven. Jo, jdu tam. Fotka s korunkou, hezky. Fotka s korunkou a se naší, nevím, co to ani stavíme. Tada! Tak, vyfoť se. Ještě takhle. Dobrý, mám to. A typuju, co teďka Vinda vyfotil, tak možná bude na hleďáku. Je to možný? Mám 4000. Potřebuju 4,5 nebo 4? Já mám 6 000 už. Nechápu, kde to jako bereš. Já beru za 4000, no, ten. Mám korunku. No, že jsem... Nemoc na dlouho. Utratil prachy. Já už taky. A teď mám korunku já. Okej. <Okay. laughs> Já si myslím, že tady bychom to mohli ale vedle hezky ukončit. Já. Protože všechny dropy máme, jenom už tady bychom kupovali další schody, typu, že to stejně bude zase žebřík a volsy. Takže nic jakože důležitého to není. Doufám, že se vám to líbilo mě moc, sice bych to čekala trošku víc propracovanějšího, nebo tak. Bohužel, co se dá dělat. My se uvidíme dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Hele, my si držíme za ruce. Čus.